Ještě mě zajímá, co říkáte na výrok o tom, že přibližně 40% mladých lidí, mladých Čechů, nevěří, že stát funguje v jejich nebo v nějakém vůbec veřejném zájmu. No, to je strašná prohra. A nejen to prohra mladých, o tom jsem mluvil na začátku, když chceme kritizovat mladí, tak se podívejme do zrcadla, jak my jsme na ten život připravili. Je to prohra těch, kteří jsou a byli dokonce a už nejsou u moci, co prostě provedli s atmosférou řízení, státoprávním uspořádáním, byrokracií a všemi těmito aspekty v tomto státě. Jestli 40% mladých tento stát nebere, neakceptuje a nevěří institucím, tak je to absolutní prohra této generace, která to zapříčinila. Prohra tohoto státu, ale bohužel musím říct, zase je to opět výchovná prohra těch starých rodičů. V řadě případů, i že když je mi 30, tak asi už bych si měl tu knihu otevřít i já sám, nebo uvažovat nad něčím, umět já sám a říct, ty moji předchůdci to byly ale troubové, jak to, že ne to. Takže tam je i ten problém té mladé generace. Zaujala vás tato ukázka? Celý díl podcastu Bez diář si můžete poslechnout na Spotify, iTunes nebo zhlédnout na YouTube.